Nejsem součástí SUSE, budu mluvit o Open SUSE, ale jsem asi rok teďka součástí Open SUSE boardu, což je... Jo, hodil by se mi přehnout. To je správný. Super, díky. Open SUSE board je hlavní orgán governance Open SUSE, ale vzhledem k tomu, jak je Open SUSE organizovaný, tak víceméně nemáme žádné pravomoci, nemůžeme nikoho do ničeho nutit. Jsme tam víceméně jako poslední instance, když dojde na osobní konflikty, nebo můžeme nakládat s našima trademarkama a copyrightem. To je většina toho, co board dělá a v poslední době i nějak manažujeme Open SUSE budget, protože SUSE nám dává nějaký peníze a my je můžeme potom utratit. A když nám na něco chybí peníze, tak řekneme SUSE, že chceme víc peněz nebo víc hardwareu a oni nám ho vždycky rádi poskytnou a vždycky nám rádi dají, co potřebujeme. A tato přednáška bude o tom, co se v nedávné době v Open SUSE změnilo. Bylo tady docela nedávno, proběhlo docela dost změn, o kterých budu vyprávět dál. Začal bych tím, co vlastně to Open SUSE je. Spousta lidí si myslí, že to je distribuce. My jsme trošku víc než distribuce. Jsme Open SUSE projekt a distribuce je jedna z věcí, kterou děláme, ale někde máme nějakou mission statement, že cílem Open SUSE projektu je podporovat a propagovat Linux všude. A děláme tu Open SUSE distribuci, respektive teďka dvě, ale zároveň vyrábíme a maintainujeme spoustu nástrojů, které s tou distribucí pomáhají a nejsou používaný čistě jenom pro tu distribuci naší, ale používají se i k něčemu jinému. Tady je pár log, které spadají pod Open SUSE projekt. Je tam OpenQA, o kterém budeme mluvit později, OBS, která se používá na výrobu balíčků. Nepoužívají opět jenom naše distribuce, ale existují i další projekty, které to používají, například Yola, Mer, různé automobilky. Máme tady Snapper, což je nezávislý program pro správu BTFS snapshotů. Máme tu Kiwi na výrobu imidžů. Všechno to jsou nástroje, které se dají používat nejenom z naší distribucí, ale my je rádi a velmi dobře používáme v naší distribuci a vznikly, aby nám pomohli vytvářet naší distribuci jednodušeji. Ale potom byly rozšířeny tak, že některé z nich používají i jiné distribuce a používají se i mimo projekt. Tak... Co se vlastně s tou distribucí dělo? Všichni známe ty klasické distribuce, které párkrát za rok vydají velký release, udělají kolem toho spousta slávy a pak zase půl roku pracují na další distribuci. A takovéhle distribuce, jejich uživatelé se dělí na dvě skupiny, které tu distribuci se snaží táhnout různýma směrama. I to se dělo v Open SUSE. Měli jsme lidi, kteří se snažili, respektive chtěli něco víc stabilního, nechtěli každého 3/4 roku aktualizovat na novou verzi. Báli se toho, co se bude dít. A pak máme lidi, kteří chtěli co nejnovější všechno. Jsou to takové dvě skupiny lidí. A máme teda ty lidi, kteří chtějí nejnovější kernel, nejnovější XK, nejnovější KDE. Pokud nedostanou každý týden alespoň několik updateů, tak je to nuda a prostě chtějí žít na té nejvíc na hraně a vidět, co se v tom open source vlastně děje a jak postupuje vývoj a chtějí si to vyzkoušet co nejdřív a jsou ochotní třeba prominout nějaké drobné chyby. Nevadí, když je tam nějaká drobná chybka, něco se rozbilo, něco drobně nefunguje.
hlavně když za dva dny přijde update, který tohle to spraví a rozbije zase něco jiného. A to jsou lidi, jako třeba já, kteří si s tím rádi hrajou a rádi sledují, co se děje. Pak tu máme druhou skupinu lidí, kteří jsou pravým opakem těchto lidí, snažící se o to nejnovější. Máme tu lidi, jako jsou různý sysadmini a podobní, kteří jsou strašně konzervativní, nechtějí změny, snaží se neaktualizovat, nepřecházet na novou verzi, dokud to jde, chtějí jenom pár záplat na ty jejich problémy, které je trápějí. A všechno bylo lepší před 10 lety, když ještě nebyl žádný systém D a když kernel byl 2 něco, možná. A chtějí, aby to bylo co nejstabilnější, nechtějí žádné chyby. Instalujou typicky distribuce až potom, co půl roku už někde běží a půl roku to lidi testujou, tak potom zauvažují o tom, že by to nainstalovali na nějakou testovací mašinu a vyzkoušeli, jestli na tu novou verzi teda s tím svým serverem přejdou nebo ne. Tak to je zase druhá skupina. A teda ty požadavky těch dvou skupin jsou diametrálně odlišný a každá distribuce je tahaná těmhle dvouma silama a občas v nějakých aspektech vítězí jední, občas vítězí druhý. Co jsme my udělali je, že jsme rozdělili OpenSUSE na dvě distribuce. Jedna se jmenuje OpenSUSE Tumbleweed. Jak název napovídá, always changing, always fun, to je naše rolling distro. Začalo to kdysi dávno Greg Kroh-Hartmann a smyslem toho bylo mít distribuci, která je rolling, tedy neustále vycházejí updaty, pořád se mění, pořád tam dochází k aktualizacím a pořád tam jsou nový a nový verze softwaru, a zároveň to uchovat jakž tak stabilní. Původně jsme měli ty klasické releasy a tohle to fungovalo jako repo, který jste si přidali a tam byly ručně vybrané updaty, který Greg považoval za stabilní a bezpečný. Pak postupem času, jak jsme vylepšovali všechno možné, tak naše vývojářská verze, která se jmenovala Factory a která byla dost často docela dost rozbitá, tak se nám ji podařilo velmi změnit a stala se velmi stabilní. A tím vlastně zanikla potřeba tohletoho klasického tumbleweedu, toho Edonepa, a oboje dvoje jsme sloučili a teď Tumbleweed je vlastně zároveň i vývojářská distribuce. Jsou tam ty nejnovější změny a zároveň je to relativně stabilní. Jak jsme se k tomu dostali? A co nám vlastně umožňuje, aby ten Tumbleweed byl stabilní, tak jak stabilní dneska je? Jak jsem říkal na začátku, OpenSUSE projekt má několik zajímavých technologií a stabilitu Tumbleweedu podporují hlavně dvě z nich. Jedna z nich je Open Build Service, která nám buildí všechny ty balíčky a celou tu distribuci a image a všechno. A pak OpenQA, která všechno to testuje a dává pozor, aby se něco nerozbilo. Jak to funguje v detailu? Je tam něco vidět? Jsou tam vidět nějaký bubliny? Tak já budu popisovat, co tam vlastně je v těch bublinách. Jak kdysi fungoval vývoj Factory a proč se to celý tak rozbíjelo? Na začátku tam máme nějaký balíček foo, ten si někdo připraví u sebe v domácím projektu a pak ho pošle do takzvaného devel projektu, kde se ten balíček vyvíjí. Tam maintainer se podívá na ty změny, co ten dotyčný člověk udělal, zjistí, jestli ty změny vypadají rozumně, a když jo, tak to začlení. Potom se zbildějí všechny balíčky, které jsou vyvíjeny společně s ním, například Vim syntax bindingy, nebo Emacs syntax, nebo Python bindingy, nebo buchví co všechno. To se tam zbildí,
Vyzkouší se to a pošle se to do factory. Tam potom docházelo k dalšímu kolu review a když to všechno dobře dopadlo, tak se to začlenilo a pak se zjistilo, že v tom develop projektu není spousta balíčků, který vlastně na tom fu závisej. Několik věcí se rozbilo a pak někdo to musel vzít, začít to opravovat a potom to zase muselo přes ten develop projekt probublat zpátky do factory, což mohlo chvíli trvat a po tu dobu ta factory byla rozbitá a nemohli jste používat balíček bar. Tak to fungovávalo kdysi. Pak, když jsme začali pořádně s testováním, tak se celý ten workflow trošku zesložitěl. Tady těch bubinek už je trošku víc. Ale ve skutečnosti to není zas až o tolik složitější. Co se stalo je, že teď před tím, než se balíček začlení do factory, tak máme sadu takzvaných staging projektů a funguje to tak, že zase balíček pošleme do develop projektu, pak se pošle do factory, ale předtím, než se začlení do factory, tak se zkusí strčit do staging projektu a v tom staging projektu se přebildí víceméně skoro celá factory. Build service to umožňuje tak, že my tam přidáme jeden balíček do jakýsi kopie factory a ono to zkusí vybuildit všechno, co na tom závisí, úplně všechno, vyrobí z toho nějaký ISO, vyrobí z toho repozitář a tohleto všechno se potom pošle do OpenQA, což je náš testovací nástroj. OpenQA to otestuje, zjistí, jestli pořád se dá systém nainstalovat, jestli pořád se dají zapnout Firefox, dá se updateovat, jestli se nic zásadního nerozbilo. A zároveň díky tomu staging projektu, kde se buildí víceméně všechno, co na tom daném balíčku závisí, tak vidíme i, jestli to náhodou něco nerozbije v buildu. Takže máme otestováno všechno, co na tom závisí a máme zároveň otestováno i, že to nic zásadního nerozbilo při updateu, při instalaci, při pár základních use casech. Když to všechno takhle projde, tak se potom ten staging projekt veme a začlení se do factory. Aby jsme neplýtvali tolik výpočetní kapacitou, tak v tom staging projektu je typicky několik různých updateů. Měly by být relativně nesouvisející, když to projde všechno dobře, tak se to začlení celý, když to neprojde, tak se to rozdělí a hledá se, co to způsobilo. Velmi se to hodí, když se třeba posílá nové GCC nebo něco takového, co rozbíjí hodně věcí, tak potom ten staging projekt může zůstat otevřený docela dlouho, než všichni opraví všechny ty chyby a pak se to začlení všechno najednou, aby jsme přecházeli z jednoho stabilního stavu do druhého stabilního stavu. Takže ty staging projekty můžou být rozbitý, ale do factory se začlení teprve, až když už jsou v pořádku. No a co kdyby se tam náhodou ještě něco stalo? Něco, co jsme nějakým nedopatřením nedokázali v tom staging projektu odhalit? Tak potom, když se ta factory vybuildí a než se to vypublikuje pro uživatele, tak to projde ještě jedním kolem testu, tentokrát se toho testuje ještě víc různých cest a teprve, když to projde vším tímhletím testováním, tak teprve potom se celý ty repozitáře publikují a dostanou se k uživatelům. Toho testování je tam hodně, naštěstí všechno je automatický a děje se to samo a jsme schopni udělat opravdu hodně testů, než se to pustí k uživateli. Díky tomu ten Tumbleweed je v celku hodně stabilní a díky tomu, že to všechno běží automaticky, tak ty testy ani zas až tolik nezdržujou a jsme schopni dělat updaty relativně rychle. Tady je nějaký grafík o tom, jak ta distribuce byla oblíbená a proč vlastně došlo k tomu zmeržování toho starého Tumbleweedu a nový factory. Na začátku, když začal ten původní Tumbleweed, tak byl strašně oblíbený, ale s postupem času jeho obliba trochu klesala, protože lidem
Ono je to trošku, furt to bylo trošku nezábavný, jak člověk to musel vždycky přepnout, když vyšla nová verze a přehodit ty repozitáře. A občas se tam stalo, že se něco rozbilo. Ale pak jsme začali s tou novou Factory a najednou víceméně všichni uživatelé předchozího Tumbleweedu přeskočili na novou Factory, protože zjistili, že to je rychlejší, stabilnější, prostě lepší ve všech ohledech. Tak potom jsme se dohodli, že starý Tumbleweed, tak jak se vydával, víceméně nemá nadále smysl, protože máme novou distribuci, která doručuje updaty rychleji, víc otestovaný a doručuje jich mnohem víc. Tak jsme to spojili a už máme jenom jeden nový Tumbleweed. Jak ten Tumbleweed vlastně vypadá? Tohle je takový poklidný týden v Tumbleweedu. Vylísnul se třikrát, to znamená, prošel tím kolečkem za ten týden třikrát, udělali se tři různý velký updaty, jeden nový kernel, 146 balíčků se změnilo, vyupdatovalo. A jak vypadá takový normální týden v Tumbleweedu? Pět různých snapshotů, to znamená každý den nějaký nový updaty, 300 balíčků, dva nový kernely a změny v balíčcích na DVDčkách. Takže jak vidíte, tak Tumbleweed se opravdu mění. Každý den, když si pustíte update, tak zjistíte, že tam něco se změnilo, něco je novýho. A můžete zkoumat co a čekat, když se tam objeví nějaká nová feature, který jste si doteďka nevšimli. Takže tím jsme se postarali o ty lidi, kteří chtějí vždycky to nejnovější a chtějí vidět, co se tam děje. Potom ale máme tady ty konzervativní sysadminy a jim podobné. A proto jsme taky potřebovali něco vymyslet. Pro ty lidi, kteří chtějí stabilnější distribuci, než to, co bylo předtím. Ty lidi chtějí, aby release cycle byly dlouhý, to znamená, nevycházelo to třikrát do roka, ale aby to vycházelo maximálně jednou za rok, aby to bylo dlouho podporované, aby to na tom serveru mohli nechat 3 roky, aby tam chodili fixy všech security issues, aby se tam opravovaly ty staré verze programu, který upstream už dávno nezajímají, protože co bylo před 14 dnama, už nemá smysl, ale ty lidi chtějí to, co si nainstalovali před těma 2 lety, tak chtějí pořád ještě opravovat a chtějí to pořád ještě používat. Nezajímá je nejnovější, nejvíc in trendy. Zajímá je, aby to bylo co nejstabilnější, aby se tam nemohlo nic rozbít. Prodávají svým zákazníkům.
kde je spousta balíčků, vždycky v té nejnovější verzi. Pak máme nějaký sdílený jádro, který je společný jak pro SLE, tak pro nové OpenSUSE LEAP. A my máme to sdílené jádro, přihodíme k tomu další balíčky, které v SUSE Linux Enterprise nejsou. Občas si i něco vyupdatujeme a to vydáme jako naši novou distribuci. Druhý obrázek, jak to funguje. Balíčky do toho LEAPu bereme z Tumbleweedu. Ty, které nejsou součástí SLE, tak si je vytáhneme z Tumbleweedu, protože tam už je máme nachystaný, nějak otestovaný. Občas si i něco vlastního vyupdatujeme oproti SLE. LEAP byl vydaný poprvé loni v listopadu a protože jsme měli předtím nějakou jinou starší distribuci, jinou starší verzi, která už měla novější věci než nejnovější SLE, tak jsme si některý z těch updateů ponechali, ale potom, co my tam otestujeme, když jsme si tam rozhodli vyměnit si, myslím, že X-server jsme si vyměnili za novější, protože jsme potřebovali novější kvůli desktopovým prostředím, tak my ho tam otestujeme a potom se dostane třeba do toho sdíleného jádra a nový SLE ho třeba použije a my si zase rozhodneme, že chceme vyupdatovat něco jiného, nebo třeba nevyupdatujeme nic a akorát přidáme další balíčky. Takhle to půjde hezky dál, jak půjdou ty service packy. SLE má trošku poznámka k vývojovému cyklu SUSE Linux Enterprise. Je tam vždycky jedna major verze a pak tam jsou takzvané service packy. V service packách jsou jenom malé změny, občas tam může přijít něco trošku většího, ale nemělo by se to měnit zas až tak strašně moc. Takže můžou tam být drobné updaty mezi těma service packama, ale nic zásadního. Takže takhle to bude postupovat až do LEAP 42.3. A pak někdy přijde čas na SLE 13. Ten se udělá čistě z posledního Tumbleweedu. Vyberou se tam nějaký balíčky, stabilizují se, otestují se. SUSE má spousta nejenom automatických testů jako my, ale má i lidi, kteří jsou velmi kreativní v tom, jak něco rozbít, tak ty to taky otestují a pak se vydá nový SLE 13 a opět budeme mít nějaký sdílený jádro, který bude sdílený mezi tím SLE a tím OpenSUSE. To sdílený jádro obsahuje věci jako kernel, GCC, systemd a prostě ten základ toho systému, čili aby to bootovalo, aby se to dalo používat. Co tam není, tak budou nějaký okrajové desktopové aplikace, protože ty enterprise zákazníky zase to jich nezajímají. Takže výsledek našeho snažení o LEAP je, že máme release cyklus založený na SLE, který je teda značně konzervativní, vychází to aktuálně asi jednou do roka, že budeme mít release. Budeme mít support více jak tři roky. Ten základ toho systému bude velmi dobře udržovaný, stabilní, budou nám to testovat lidi ze SUSE, budou nám to opravovat, updateovat. Na druhou stranu zase máme tam spousta těch balíčků, které jsme vzali z Tumbleweedu a které jsme tam vyupdatovali. Takže to nebude zase tak omezený jako SLE a bude to mnohem použitelnější pro běžného uživatele. A první release byl 42.1. Vyšel v listopadu 2015. A už je plán pro další release 42.2, který vyjde v listopadu tohoto roku.
se změnama, když jsme dělali ten líp, tak přišly i další změny a ty byly trošku nepopulární. Někdo se podíval na všechny ty grafy, kolik toho, kdo instaluje a co je populární a co se skoro nepoužívá. A přišlo se na to, že skoro nikdo nepoužívá live media a skoro nikdo nepoužívá 32-bitový počítače, protože všichni už mají nový 64-bitový. A jedna z těch věcí je, že SUSE Linux Enterprise 32-bitový počítače nepodporuje taky a live media taky nemají, takže bychom to museli maintainovat sami a vzhledem k tomu, že to nikdo nepoužívá, tak obě dvě věci byly zrušené. Takže nový Leap už je jenom 64-bitový. Ale pokud by se našel někdo, koho by to opravdu hodně, hodně trápilo, tak se může přihlásit, začít si vlastní port a podporovat to. Dobrovolníci jsou vždycky vítáni. Jak jsem říkal na začátku, v OpenSUSE není nikdo, kdo by mohl někomu něco nařizovat, tak na druhou stranu tam není ani nikdo, kdo by vám mohl něco zakazovat. Takže pokud budete chtít vydávat 32-bitový OpenSUSE, určitě se na mailing listu najdou lidi, kteří vám s tím rádi pomůžou a můžete se do toho pustit. Pokud by vás to náhodou trápilo a měli jste nějaký starý počítač, který chcete ještě z nějakého důvodu udržovat při životě. Jo. Dobrá poznámka. Tohle se týká všechno Leapu, tý dlouhodobě stabilní distribuce. Co se týká toho Tumbleweedu, tý rolling distribuce, tak ta je pořád ještě i 32-bitová. Tak. A to bylo, co jsem chtěl povědět. A teď vám ještě, myslím, že zbývá ještě dost času, tak bych vám ukázal některý z těch nástrojů, o kterých jsem tady mluvil. Byla tam ještě jedna změna, která by mohla být zajímavá, i když pro vás asi zas až tolik ne. Jedna z věcí, která se teďka aktuálně mění, je způsob, jak se překládají naše distribuce. Původně bylo nějaký SVN, kam to někdo kopíroval, pak se to někdy kopírovalo zase zpátky, bylo to takový složitý, uživatelsky nepřívětivý. Jedna z věcí, ke které teďka dochází, je přechod na nástroj, který se jmenuje WebLate. A je to webový nástroj, kde může překládat víceméně kdokoliv. Postupně se tam přelívají všechny projekty, časem tam bude všechno. A ten nástroj je integrovaný s Gitem od Upstreamu, takže ty překlady se tam generují, jak vývojáři dělají nový řetězce, tak se dostanou do WebLateu, vy je můžete překládat a bude možný překládat například i ten Tumbleweed. I ty nejnovější změny budou moct být potom v češtině, ve slovenštině. A druhá výhoda tohoto nástroje je, že je webový, mimo jiné, takže kdokoliv se tam může přihlásit a můžete s překlady pomoct. Trošku trik je, že zatím tam není úplně všechno a to, co tam je, tak aktuální stav je, že čeština je na 100%, slovenština není o moc pozadu. Naštěstí. V publiku tady máme slovenského překladatele, ale já jsem velmi rád, že ještě nestihl dopřeložit všechno, protože já můžu aspoň díky tomu ukázat, jak to vlastně vypadá. A ve skutečnosti, když se na to podíváme, tak nepřeložených řetězců je tam 10. Takže 10 vět tam chybí přeložit. A čili velmi dobrá práce. A ono tam byla toho, jak si vzpomenu, nie je. Asi pol roka tam nič nepribudlo, takže ono... Jo no, ještě pořád se čeká, až se tam překlopí zbytek věcí, ale už tam něco je, co se překládat dá. A
Pořád se ještě pracuje na vylepšování tohoto nástroje, aby tam byla lepší správa práv, aby se tam dala líp dělit práce mezi různými překladateli, když jsou větší překladatelské týmy. Jedna ze zajímavých feature, která se mi docela líbí, je, že i jakožto anonymní uživatel můžete jít kolem, podívat se, že tam jsou nějaký nepřeložený řetězce a poslat překladateli návrh, což se stalo tady. Takže když já se tady podívám, tak tady je anglický text a tady někdo poslal, jak by to mohlo vypadat slovensky, a náš překladatel potom nemusí vymýšlet celou větu, jenom tohle to zkontroluje, řekne ano, takhle to vypadá správně, OK, a schválí to a od té doby je to přeložený. Ušetří to práci, je to trošku jednodušší. Takže jinak obecně se to překládá velmi snadno. Klepnu si na řetězec, který chci přeložit. V překladu se mi tam objeví typicky prázdný políčko. Teď, když jsem si vybral tyhle ty s návrhy, tak se mi tam objeví ten návrh. Já to můžu poeditovat, změnit, uložit a za chvíli to nějak doputuje do OpenSUSE a máme zase o trošku přeloženější OpenSUSE. Tolik teda k překladům. Stránka je l10n opensuse.org. Jak říkám, pořád je to ve vývoji. Doufáme, že se tam brzo zase přepsune něco dalšího, aby jsme mohli pokračovat s překlady. A mně se to strašně líbí, protože můžu hezky překládat jednoduše i já. Když mám 10 minut času, přeložím si pár řetězců a někomu třeba pomůžu. Druhý nástroj, na kterém je založený celý Tumbleweed a bez kterého by Tumbleweed nemohl fungovat tak, jak funguje teďka a nebyl by tolik stabilní, je OpenQA. To můžete najít na stránce openqa.opensuse.org. Používáme to my a v dnešní době to už používá i Fedora. A dá se s tím testovat i další projekty. Vím, že existuje, že někdo udělal proof of concept a otestoval v tom Android. Zkoušeli v tom testovat i Windowsy. Ty to teda nepoužívají oficiálně jako ta Fedora, ale když na to přijde, tak to jde. No a jak to vlastně celý funguje? Tady máme nějaký výsledky, máme tam různý projekty, tady máme ten Tumbleweed a máme tam nějaký build a můžeme se podívat, co se tam vlastně stalo, jestli mě nesklame Wi-Fi, nesklamal. A tady máme jednotlivé testy a u nich je vždycky napsáno, jestli prošly nebo neprošly a jaký tam byly kroky. OpenQA funguje tak, že zapne virtuální mašinu, virtuální stroj, ten nastartuje a ovládá vstupy a sleduje obrazovku a sleduje, co se tam děje. Takže testy, které tam máme, jsou třeba, že se tam vloží ISOs, který se vybuildilo, zkusí se tam nabootovat, zkusí se tam proklikat celý instalátor až do konce, zjistí se, jestli se to nainstalovalo, jestli se tam spustí KDEčka, jestli se tam dá spustit GIMP a něco v něm nakreslit. Podíváme se třeba tady na něco, co failnulo. Tohle to byl zrovna update z 13.1 na poslední Tumbleweed. A tady vidíme ty jednotlivé screenshoty. Na začátku tady máme, že se spustil nějaký bootloader, že tam běžel group, že tam byla nějaká uvídací obrazovka. Co tam vidíte, ty zelený čtverečky, je, že kdyby jsme jenom brali screenshoty a porovnávali je, tak to bude celé to testování docela křehký.
protože občas se změní dekorace okna, občas se změní pozadí, občas se změní nějaký obrázek, tak dá se v tom OpenQA vybrat, že chcete porovnávat jenom část obrázku. Tady konkrétně se hledají ty dva kousky, protože třeba license agreement, občas tam právníci něco připíšou nebo přepíšou, tak aby, když tam právník opraví license agreement, tak aby to nerozhodilo celý test, zrovna ten text kontroluje někdo jiný, nějaký člověk, takže ten jsme si jistý, že je správně, ale chceme testovat, že se tam zobrazí. Tak to dělá tenhle ten test. No a pak procházíme celou instalaci. Vždycky v každém kroku se dá říct, počkej, až se objeví něco, pak klikni někam nebo zmáčkni klávesovou zkratku a když se to neobjeví, tak je chyba. Jako tady nám to, myslím, že nenabutovalo. Jo, tady je chyba. Jo, tady nám to nějak nabutovalo, ale nenašlo to, co to hledalo. Ale já nevidím, kde to, co hledalo. Škoda, špatný test. Chtěl jsem ukázat něco jiného a zrovna v tomhle tom testu je to rozbitý jinak, než jsem chtěl, aby to bylo rozbitý. Jo, jinak tady aktuálně zrovna probíhají 3 testy, takže i o víkendu očividně někdo pracuje na OpenSUSE a posílají se updaty a updateuje se. Krom toho, že to takhle všechno otestuje, tak celý ten záznam, jsou tam nejenom screenshoty, ale celý je to natočený na video, takže si to potom můžete stáhnout a podívat se na to. Tak vypadá to, že s časem už na tom nejsme zase tak dobře. Takže máte nějaké otázky? Já bych měl otázku na vás na začátek. A pokud ji dobře zodpovíte, tak můžete dostat krabici OpenSUSE, je teda v němčině, nějakou flešku a mám tady starý připínáček s trošku zažloutým tučňákem. A víte někdo, proč nový OpenSUSE Leap má verzi 42.1? Někdo jiný než tady místní expert? Napadá vás něco? Existuje několik správných odpovědí. Jo, to je jedna ze správných odpovědí. Potřebovali jsme, já řeknu všechny správné odpovědi, potřebovali jsme číslo, verzi releaseu, která bude větší než to, co jsme měli doteďka, což bylo 13.2, takže jsme potřebovali číslo, které je větší než 13.2. A potřebovali jsme, zároveň se nám hodilo, že 42.1 je víceméně verze SUSE Linux Enterprise, na který celý ten Leap stavíme, plus 30, takže je to tak hezky postavený a dá se dopočítat, na kterým slé je to založený. A potom je tam ještě jeden filozofický důvod, a to, že 42 je odpověď na základní otázku života ve smíru a vůbec, pokud jste četli Stopařova průvodce po galaxii. A 42 je vlastně číslo, který je spjatý se SUSE, jako to takovým, protože SUSE Linux, jakožto takový, jeho první oficiální release byl 4.2 a první verze JASTu, která kdy byla vydaná, byla 0.42. Takže tohle je vtip, na který si hrajeme už docela dlouho. Dobře. Tak nějaké otázky? Když už jsem já položil svoji? Mohl by som sa ja opýtať? Jasne. Ako je to s Waylandom? S Waylandom?
O tom sa hovorilo pred pár rokmi ako veľká vec a teraz to tak trochu stíchlo. Aká je budúcnosť? To je spíš otázka na vývojáře Wejlandu. Co ja vím, tak pro ty lidi, co používají Leap, to určitě ještě není. Ale v Tumbleweedu Wayland určitě je, zapnout se to dá, používat se to jakž takž dá. Vím, že Gnome to už docela dobře podporuje a Gnome se dá spustit s Waylandem. KDEčka už to v nějaký formě taky podporují. Takže dost lidí už je na to přichystaných, akorát se čeká, až někdo řekne teď. A nikomu se do toho nechce. Ale myslím... Jo no, ale jak bych podotknul, před pár lety jsem tu měl přednášku o Jole a na Jole mi ten Wayland už běží nějaký ty roky docela úspěšně. Takže jako používat se to dá, já jsem to i zkoušel používat, ale ještě jsem, vím určitě, že vznikají noví Windows manažeři pro Wayland, protože co osobně mě trápí je, že můj oblíbený Windows manažer není přeportovaný na Wayland a musel bych si zvyknout na jiný ovládání a musel bych přijít na něco jiného. To potkává spousta lidí a vzniká spousta nových Windows manažerů pro Wayland. Ale Gnome a KDE už v nějakém stavu jsou. Takže testovat a časem to tam dojde. Takže můžeme zkusit. Jo, určitě. Dobre, děkuji. Ještě někdo něco? Tak když ne, tak děkuji za pozornost. A pokud by vás něco napadlo, tak budu tady do zítřka, tak mě někde chyťte a ptejte se.